Pojďme si v dnešním krátkém typu ukázat jednoduchou pomůcku, díky které si budete moct spočítat objemová tělesa a popřípadně i komponenty ve vaší sestavě. Před námi na obrazovce vidíme sestavu části auta, která má poměrně hodně v komponent a tedy i hodně objemových těles. A rádi bychom nějakým rychlým způsobem věděli jejich počty. A samozřejmě u komponent si to můžeme se číst z rozpisky, ale to je příliš daleko a příliš komplikované, takže pojďme si ukázat postup, který funguje nejenom komponent, ale i u objemových těles a nějak rychleji. A pro ten způsob my si tady zobrazíme v podstatě fusionovskou příkazovou řádku, když tak nazvu, Job. text command, automaticky ho máte schovaný, takže to znamená, když tady se na to podívám, tak automaticky se tam měli mít show text commands. Když na to kliknete, tak se tady dole zobrazí řádka text commands. To se tady pluskem můžu rozevřít a vidím tady v podstatě takovou příkazovou řádku Fusionu. A můžu tady zadávat textové příkazy, vidím vpravo dole Python a nebo JavaScript. My chceme zaškrtnout ty textové no a chceme tady napsat jednoduchá dvě slova komponent.counts. Tak, jak to vidíte teďka na obrazovce, a potvrdit entrem. No a něco se nám tady vypíše. Vypíše nám to nejdřív počet unikátních komponent, počet objemových těles, viditelné komponenty, viditelné objemové tělesa, a potom nějaké další popisy, jako například kolik komponent Bylo přepsáno materiálem nebo změněno velikostně. Ale tohle jsou ty čtyři hlavní, které se vám asi nejvíce budou hodit, popřípadně možná ještě nejvíce tyto dvě hlavní, počet komponent a počet obových těles. Že takto jednoduše, jen pomocí jednoho příkazu, se dá spočítat komponenty, popřípadně objemová tělesa v sestavě. A nepotřebujete jít ani do rozpisky. Takže takto podnešek jednoduchý tip a u dalšího pátečního typu zase na viděnou.